Těšína ubíráme se do kraje, jemuž černá Čantorie vévodí. Báječná to hora, vysoká 994,8 metrů, kterou fantazie vyzdobila mnohými pověstmi. V Čantorii spí vojsko, sedíc na koních, připraveno k výpravě válečné. Opustí tajemné nitro, temné Čantorie, aby rozhodlo strašnou bitvu, nejposlednější na světě. Ostatně, kdo by nevěřil, nechť jen dá pozor. Pastucha jeden pásl na Čantorii svině, hledaje ztraceného vepře, našel zde velkou díru po vyvráceném důlu. Vlezl tam a ocitl se v ohromné hlubině. Vojáci sedí na koních a spí. Koně žerou oves a mezi nimi pochutnává si na ovse ztracený vepř. Jeden z vojáků se probudil a táže se pastýře. Ještě létají havrani nad horou? Pastýř odpovídá, že létají. Ještě není čas, odpovídá na to voják a už zase spí. Na jih k Jablunkovu táhnou se husté lesy hory Sošova. Pod námi v úžlabině stékají se prameny potůčku střelma, který divokým spadem ubíhá k nýtku, aby spojen s potokem Hluchovou vylil se do Olzy. Za železničním mostem u Bystřice. Hora Miončí zastírá nám výhled k nýtku a natáhlý Javorovi. Pod báječnou horou Čantorí na pahorku zvaném Lisa, kamž nyní obracíme svoje kroky, nachází se takové místo. V hustém lese na pahorku tam strmá zvedá se skála. Na nejvyšším jejím bodu velký stojí kámen. Tady se nachází ta kámen. V bouřlivých letech nesnášenlivosti náboženské stával tu kazatel. Dole pod skálou pak jeho věrní posluchači, kteří zdaleka sem do úkrytů nechudných hor spěchali, aby posilnili se ve víře. Skálu tuto lid nazývá za kámen. Vystoupili jsme z temného lesa za kamenem a kráčíme do vrchu, na nímž se nachází velký salaš. Stoupáme k vysoké černé Čantorii, na níž lid pohanský klaněl se svým bohům a v jejím nitru prý velké poklady jsou zakopány. Báječná hora tato je slezákům blaníkem. Co z jednotlivých vrchů lze spatřit jen v částech, to z Čantorie skoro v plném objevuje se nám zrcadle. Půvabné lázeňské město Ústroň prostírá se pod našima nohama. Milé ty zahrádky okolo chatrčí, husté dýmy z železáren třineckých, výšky chrámů vyslanských, městečka Skočeva, výsek útulných, rozložených dolinách a pahorcích, stříbrné vlnky říček a tmavé obrysy vysokých hor, jenž táhnou se po hranicích moravských, uherských a haličských. Hlavní pak město Těšín, ve středu malé této země na pahorku zastírajíc nám pohled do nížin ku braterskému Slezsku pruskému. To vše tu před námi v obraze nejkrásnějším, na jehož vylíčení jsou chudá slova. Odsud rozhlédneme se poslédně na Vysoký Javorový. Mezi ním a pásem hor, mezi kterým jsme se brali, v půvabném údolí Olzy malebně jsou rozloženy dědiny. Oldřichovice, Tyra, Karmpentná, Bystřice a Nýdek. V obou těchto dědinách jsou zajímavé dřevěné kostelíčky katolické, původně však evangelické.